Nazdar beskyďáci. Dnes vyjíždíme z Valašského Meziříčí na výlet po méně známých místech v jeho blízkém okolí. Vystoupili jsme na zastávce Brňov a po modré značce se vydáme lesem na hřeben Medůvky, 500 až 600 metrů nad mořem, kde nás čeká první zastavení. Po 2 kilometrech stoupání lesní stezkou se dostáváme na řídce osídlený hřeben. Po jeho obou stranách se teďka budou už rozkládat krásné výhledy. Tři a půl kilometru od vlaku přicházíme na osadu, odkud značka odbočuje 300 metrů ke skále Medůvka. Pojďme se tady podívat. Skála Medůvka patří z hlediska kvality lezeckých cest mezi nejtěžší lokality v celých moravských pískovcích. Několik výstupů 9. stupně, který je pro tuto oblast zřejmě nejvyšší možnou dosažitelnou obtížností. Historickou kuriozitou je, že se v těchto místech v roce 1777 shromažďovaly zástupy pověrčivých lidí, kteří v mlhách vystupujících z bažin u skal vydali podoby pohádkových netvorů. Stejné osady jako skála se nachází také soukromý větrný mlýn horského typu, který je replikou zaniklého Skýpalova mlýna z roku 1900. Ten tady stával až do roku 1964, kdy byl zbořen. Nový mlýn je z roku 2017.
Uvnitř se prý nacházejí technologie dovezené z jiných mlýnů, včetně mlecího kamene. V čase, kdy je majitel přítomen, je mlýn prý přístupný veřejnosti. Přicházíme k pasekářské usedlosti, která je tvořená roubenými stavbami. Je zde obytné stavení, výměnek, kolna a stodola. Přicházíme do obce Malá Lhota, která je součástí Velké Lhoty. První písemná zmínka o ní pochází z roku 1411, kdy byla součástí panství Rožnov, u něhož zůstala až do zániku feudalismu. V minulosti to byla chudá zemědělská obec a až v 19. století se tu rozšířila podomácká výroba kapesních nožů, takzvaných křiváků, a dřevěného zemědělského nářadí. Koncem druhé světové války se tu zdržovali partizáni. Nejvýznamnější stavbou Malé Lhoty je tato dřevěná zvonice s původním zvonem z roku 1687. Po modré se dostáváme na hlavní silnici vedoucí do Velké Lhoty. Pokud byste zatoužili jet domů, jedete tamhle autobusovou zastávku. Pěšky by to bylo do Valmezu 6 kilometrů. Po 8 kilometrech přichází modrá značka do Velké Lhoty. Přestože se tudy budeme spouštět do Zašové, nelze vynechat návštěvu největší zdejší památky, která se nachází dolů ulicí. Expozice obce v prudkém svahu je vcelku ojedinělá. Poprvé je Velká Lhota zmiňována v roce 1374 jako součást panství Krásno, ale pak přešla pod Rožnov. Obyvatelé se věnovali zemědělství a později domácí výrobě obušku, metel a dýmek zdobených perletí. I tady mají svoji zvoničku. Nejvýznamnější památkou je ovšem dřevěný evangelický kostel, postavený krátce po vydání tolerančního patentu. První bohoslužba se tu konala ve svátek svatého Petra a Pavla v roce 1783. Kostel se zachoval svou původní jednoduchou podobu. Je roubený ze smrkových trámů a podle tehdy předepsaného vzoru má malá okna. Vchod ze strany
a nemá věž ani zvony. Zajímavý je také tím, že tu v letech 1875 až 1895 působil jako farář Jan Karafiát, který tu dopsal a vlastním nákladem vydal pohádku Broučci. Nahoru na rozcestí se schválně vracíme velkým obloukem, abych vám mohla ukázat místo, které se na stránkách Velké Lhoty vůbec nepropaguje. Je to místo, které stojí za návštěvu i samo o sobě. Na malém parkovišti můžete nechat svoje autíčko a projít se na vyhlídku k osamělému stromu. Tohle návrší se nazývá U Javoru a leží 580 metrů nad mořem. Jak vidíte, u stromu je plno. Tak vám aspoň zpozdálí popíšu, co všechno je odsud vidět. Támhleto je vrchůra, kopec, který rozděluje Malou a Velkou Lhotu. Tady máme údolí Rožnovské Bečvy, dlouhý hřeben Veřovických vrchů a pod ním má obce. Tady je Zašova, Zubří a Rožnov pod Radhoštěm, oblíbené centrum. Nachází se tam Valašské muzeum v přírodě a také se odsud jezdí na Radhošť, tady ten kopec. Kromě Radhoště je pak vidět také Velký Javorník, Velký Javorník, sedlo Pindula a tady za sedlem je pak vidět Ondřejnická skalka, 964 metrů. Podíváme-li se dál, za Rožnov, tady tenhle ten hřbíteček rozděluje údolí Rožnovské Bečvy od údolí, kde jsou Vigantice a Hutisko Solanec. Obce sice nejsou vidět, ale za to jsou vidět tady kopce, které směřují v podstatě od Hutiska až nahoru směrem na Soláň. Výborně je odsud vidět Vsadská tanečnice, která je tady. Poznáte ji, protože je teďka aktuálně docela hodně vykousaná, vyholená, hodně vykácená. A tady pokračuje hlavní hřeben Vsetínských Beskyd směrem na Ptáčnici. A tady se potom hřeben rozděluje. A tady tyhle ty kopečky jsou už v zadní části přehrady Bystřička. A protože náš cíl je tam dole v Zašově, vrátíme se teď na modrou značku a půjdeme po ní dolů. Z klimatologického hlediska má Velká Lhota jen 10 až 30 letních dnů za rok a 140 až 160 dnů mrazových. Průměrná teplota v červenci je 15 stupňů a sníh tu leží 100 až 120 dní v roce. Na severním svahu pod Lhotou, v dostřelu Valašského mezříčí, tak mohl vzniknout dokonce lyžařský areál, na který se můžeme krátce podívat. Mimochodem, ta sjezdovka dosahuje skoro až ke kostelu ve Veselé. Po zpevněné cestě jsme sešli do obce Veselá, o níž se písemné prameny zmiňují už v roce 1376. Její největší památkou je z dálky viditelný kostel svatého Martina z roku 1821 a přilehlá fara z roku 1785. Ta sloužila už prvnímu faráři, který přišel na žádost hraběte ze Žerotína rovnou z Velehradu. Pokud máte to štěstí a dostanete se do Veselé už kolem 10. hodiny dopoledne nebo odpoledne ve všední den, můžete skočit na bus a svést se přímou linkou až do Zašové ke Stračce. Jinak vás čeká trochu táhlý sestup po asfaltu na most přes Rožnovskou Bečvu a k autobusové nebo železniční zastávce v Zašové. V
Zašová byla založena, podobně jako předchozí vsi, někdy ve 14. století. První písemná zmínka o ní pochází z roku 1370. Obyvatelé se živili převážně zemědělstvím, zpracováním dřeva či kamene, ale i textilní výrobou, pletením, háčkováním a tkaním gobelínů. Lidové umění obohatili o specifickou formu krajky, takzvané zašovské kytičky. Vývoj obce navazuje na pověst o rytíři, zraněné v boji s Turky, jenž byl zázračně zachráněn panou Marií. Ta pověst udělala ze Zašové poutní místo. Její majitelé z rodu Žerotinu se proto rozhodli podpořit mnišský řád trinitářů a povolit vystavět klášter s poutním kostelem navštívení Panny Marie, který byl dokončen a vysvěcen v roce 1725. Jedná se o rozměrově největší poutní kostel na Valašsku. V interiéru se zachovalo množství památek z doby působení trinitářů. Nejstarší a nejvýznamnější památkou kostela je však oltářní obraz Zašovské Panny Marie. V době největšího rozkvětu v 15. století vlastnil řád na 800 klášterů po celém světě. První český klášter vzniknul v Praze roku 1705 a hned druhým byl klášter v Zašové. V roce 1783 nařídil císař Josef II. Ukončit činnost všech klášterů, které se nevěnovaly veřejně prospěšným činnostem. Objekt byl tedy po odpuštění prodán do soukromých rukou vyjma východního křídla, kde vznikla fara. V roce 1901 jej koupil dobročinný spolek a založil zde ústav svatého Josefa, jehož posláním byla péče o sirotky a postižené děti. O 12 let tak předběhli pražský Jedličkův ústav. Pouhý kilometr od Zašovského kostela se nachází poutní místo Stračka. Je to pramen dobré vody, kterou si sem chodí nabírat lidé ze širokého okolí. Dění u Stračky můžete dokonce sledovat webkamerou. V dobách tureckých vpádů na Moravu byl prý v hlubokých lesích pronásledován křesťanský rytíř. Tři dny bloudil, až vyčerpaný padl na zem a modlil se za záchranu. V modlobách se mu zjevila Panna Marie s děťátkem, jak mu spouští ozdobnou šňůru ze svého šatu. Chytil se jí tedy a nechal se vést. Po probuzení zjistil, že se nachází na dohled od prvních zašovských domů. Z vděčnosti prý pak nechal namalovat obraz Panny Marie tak, jak ji ve snu spatřil. Zašovská pout se koná každoročně po svátku navštívení Panny Marie, to jest první neděli po 2. 7. a trvá od pátku do neděle. Bohoslužby se konají nejen v kostele, ale i v prostorách u upraveného pramene Stračka, které trinitáři svého času vyzdobili několika sakrálními díly. A já se s vámi tímto loučím. Těším se u dalšího videa.